Tak já vás vítám u dnešního videa a dneska tady máme další video týkající se oblíbenců, tentokrát za měsíc červenec. Tak úplně na úvod určitě jste si mohli všimnout, že nesedím na obvyklém místě jako vždycky a tentokrát jsem se musela přemístit. Nemám tady ani klasický světlo, jsem tady u okna, takže je to přírodní typ světla. A jsem u mamky v ložnici, takže taková nečekaná room tour mamky ložnice. Ale je to z toho důvodu, že ta zeď, která je za mnou klasicky v obyváku, kdy natáčím, tak není úplně OK. Musíme s tím něco udělat, respektive já potřebuji sehnat nějaký ty pozadí a tady tyhle ty věci teďka doma nic extra nemám. Takže jsem se u toho rozčilovala, že nemůžu natáčet a takovýhle. Takže mi mamka nabídla, říká, hele, pojď do ložnice, tam by to snad šlo. Takže dneska a jsem tady, doufám, že vám to nebude vadit, že vás to nebude nějak rozptilovat. Mamka má tu ložnici hrozně hezkou, takže si myslím, že by to nemělo být problém. Jinak musím ještě říct, že teda dneska už není 1520 stupňů, jako tenhle ten týden za začátku bylo, ale je dneska hrozný dusno a mě je teda fakt strašný vedro, úplně tady země leje. Mám zavřený okno, aby jste dobře slyšeli, tak se na to jdeme vrhnout, protože dneska tady toho mám docela dost, tak ať se do té doby neroztyču. Tak, začínám klasicky nějaký sprcháč, mám tady Sui, a tenhle ten sprcháč už jste ode mě mohli vidět, je to sprcháč z Německa, tenhle ten zrovna kupujeme vždycky v Reálu, oni mají nejrůznější druhy těch sprcháčů, ať už je to tenhle ten kokos, který já naprosto miluju, nebo měli nedávno i kakaový máslo, což byla úžasná vůně, rebarboru, různý květy a podobné věci, takže rozhodně tam je velký výběr, ten sprcháč není drahý, naopak je dost levný. A je skvělej, takový krémovej, takže za mě určitě super a ten kokos u mě prostě vede, jak už můžete vidět dávno. Vy víte, že já mám ráda péči na pleť od Balei, ale protože přece jenom vám ukazuju kosmetiku a ukazovat vám furt to stejný, taky není úplně OK, abyste z toho taky něco měli a viděli něco novýho, takže jsem se rozhodla, že musím taky zkusit i něco novýho. Mám tady tuhletu micelární vodu, přírodní oliva, je to teda OJ. Já musím říct, že poslední dobou ta žája mě hodně baví. Mám tady třeba krém na oči, měla jsem to mýdlo na ruce, i nějaký sprcháč a podobné věci, krém na ruce. A musím říct, že ta žája je fakt skvělá. Tentokrát jsem si teda vzala micelárku, je to s olivou, moc hezky. Jako příjemně a přírodně to voní, nemá to nějaký extrémní zápach, hrozně dobře se s tím odličuje, já se s tím odličuju teda jenom pleť. Je to příjemný na pleť, neměla jsem potom žádnou reakci, ba naopak mám pocit, že ta pleť je po této micelárce docela dobrá, takže rozhodně za mě můžu doporučit, vidíte, že já už ji používám hojně docela dlouho a po dlouhé době mi sedlo něco takového nového a mám pocit, že ta žena jako umí tyhle ty věci na pleť, takže určitě bych moc ráda i zkusila nějaký krémy a podobné věci, takže rozhodně se na tu ženu mrkněte, můžete ji třeba najít v této drogerce a ta kosmetika není nějak extra drahá. Abych ještě nezapomněla, musím dodat, že tuhletu micelárku zkouší i mamka. A vy víte, co jste viděli to video, co jsem ukazovala, co mamka používá, že má problémy s pletí a podobné věci. Že ona jen tak něco nesnese a i tady ta micelárka jí teda vyhovuje, což je úplně super. Takže pokud máte někdo hodně jemnou pleť a reagujete na různé kosmetické produkty, tak určitě na to mrkněte taky. Jako další tady mám krém na ruce, je to tato roztomilá broskvička, kterou jste mohli vidět ve videu s korejskou kosmetikou. Tyhle ty tvary různý a těle těch krémíků, jako je jabko, rajče a třeba právě broskev, můžete znát od Tony Moly. Tohle to není přímo značka Tony Moly, ale je to Bio Aqua, což evidentně bude taky jedna z těch korejských značek. Já tady mám i nějakou tu plátinkovou mozku. A musím říct, že mě ten krém hrozně mile překvapil. Čekala jsem takový, jako že to bude taková ta vodová spíš verze, nic moc extra. Ale naopak, tohle je takový hutný krémík, není tam toho teda nějak extra moc, ale teďka ho strašně ráda používám a naprosto nádherně, to opravdu přírodně voní. Ne, že by to byla taková ta umělotina, ale opravdu to krásně voní po broskvích a je to nádherná vůně, opravdu jako broskve, opravdový. Takže strašně hezký, jak to balení, tak ten krém je parádní, hutný, příjemný, krásně se rozetírá na rukách a i krásně voní. Jako další tady mám korektor, tohle to je tentokrát po dlouhý době, ne klasická kamufláž od Catrice, ale je to tahle ta kamufláž
od Essence, je to teda Full Coverage Concealer. Já musím říct, že už dlouho jsem chtěla tenhle ten korektor vyzkoušet, protože jsem na něj slyšela docela dost kladných recenzí. Musím říct, že ten korektor mi opravdu vyhovuje, přijde mi, že se dobře jakoby zpracovává. Já vždycky korektoru zapracovávám tou houbičkou, tím beauty blenderem takovým. Super, krásně to zakryje, prostě ty modrozelený, příšerný kruhy pod očima. Já mám teda odstín 10, nude. Mají teda v nabídce, co jsem já viděla v drogerce v Rossmanu, 2 odstíny. Já jsem si vzala hodně ten světlonký, protože přece jenom já nemám nějaký extra tmavý typ pleti. Naopak, já jsem jako docela vyblitina. Akorát teďka se mi konečně podařilo trošku nahnat barvu. Jinak já jsem hrozně jako světlej typ, takže vždycky si kupuju tyhle ty různý porcelain a nude a podobně. Takže rozhodně na něj jukněte, jestli se nepletu, tak ta cena byla nějak 70-80 korun. Myslím si, že to je podobný jako u té Catrice kamufláže. Když už jsme u Catrice, tak nesmím opomenout tenhle ten úžasný make-up HD Liquid Courage od Catrice. Pokud jste viděli moje video z Německa, já jsem tenhle ten make-up nebyla schopná tady u nás sehnat. Ať už jsem byla v Tetě, ať už jsem byla v Rossmanu, už vždycky tam tu 0.1 prostě neměli, nebo 0.10, tu light beige, protože přece vám říkám, jsem světlá, potřebuji tenhle ten světlejší, ta 2 nebo 20, nebo co to bylo, to už bylo na mě prostě tmavý a ta 30, to vůbec nemluvím. Takže prostě jsem ho scháněla, nebyl k sehnání, koukala jsem i na e-shop různý, taky nebyl vyprodáno a podobně, takže jsem byla naštvaná, že ho nemůžu vyzkoušet. Naštěstí v Německu se mi podařilo ulovit tenhle ten jediný, který tam taky měli, takže jsem říkala, že jsem toho vykoupila i v Norimberku. A jsem z něj nadšená, opravdu je skvělej. Jediný, co mě možná vidí, jak jsem zvykla na Essence, že to rovnou jako ťupnu a nějak roztírám, tak to kapátko mi přijde, že je takový jako zdlouhavý proces zbytečně, ale jinak musím říct, že se s ním krásně pracuje, dělá moc hezký matný finish, vydrží, nelesknu se po něm, takže opravdu musím říct, že tenhle ten make-up se povede. A další oblíbenec, se kterým ho spoju, je tenhle ten štětec, který já jsem si kupovala v Primarku, je to takový tenhle ten huňáč. Krásně se s ním tenhle ten make-up prostě roztírá, takže dohromady je to skvělý kombo. Mně v Primarku vyšel tenhle ten štětec asi na 5 eur, já jsem si kupovala taky ten menší, ne ten velký jako štětec, který většinou na ty make-upy bývá a musím říct, že mi naprosto vyhovuje. A pokud budete v Primarku, mrkněte tam na tady ty štětce, vůbec nejsou špatný, takže make-up super a štětec taky. Tak, jako další, tady mám paletku stínu, vy jste je mohli taky vidět v korejském haulu, je to tahle ta nádherná paletka. S lepkou, což já úplně miluju. A TZ Cosmetics Twilight Eyeshadow. Já jsem tuhle tu paletku viděla taky na internetu. Viděla jsem na ní recenzi, že je z AliExpressu. Samozřejmě nemají jenom na AliExpressu, dá se sehnat kdekoliv na nějakých těch asijských e-shopech. Ta paletka uvnitř vypadá takhle, já tam mám ještě tu folii, je tam teda takovýhle zrcátko, plus takovýhle velký stíny, 9 velkých stínů, z toho jsou některý matný, některý jsou teda se šimerem. Já musím říct, že ty stíny jsou naprosto skvělý, ta pigmentace je naprosto skvělá, úžasná, samozřejmě trošičku prášej, ale pokud na něj použijete taky ten placetý syntetický štětec, tak se s nima pracuje moc dobře, ta černá je naprosto úžasně pigmentovaná, do tí jenom ťupněte a úplně mega černá, takže úplně skvělý, jsou krásný, když se podíváte, tady je ještě ten relief té lebky, takže opravdu moc pěkný stíny a já jsem s ním maximálně nadšená. A jestli se nepletu, tak teďka jsem koukla i na Vyši, tam je mají taky tyhle ty paletky a tam snad vychází na nějakých třeba i 70-80 korun, jestli se nepletu, což mi přijde naprosto parádní. Samozřejmě nějaký poštovní k tomu, ale jinak samotná je naprosto skvělá, mně se líbí jak vzhledově, tak samozřejmě uvnitř, ten vnitřek, který je nejpodstatnější, tak funguje skvěle. Jako další věc tady mám řasenku, voděodolnou řasenku, já jsem ji včera postovala na Instagramu, že to je naprosto skvělá voděodolná řasenka. Je to tady ta Get Big Lashes od Essence. Tato řasenka voděodolná vydrží opravdu všechno. Bazén, mytí ve sprše, mytí i sprcháčem a stejně na těch řasách tu řasenku máte, nemáte ji nikde rozteklou.
opravdu je parádní, Týna na mě stříkala vodu, já jsem se taky postříkala v obličeji, prostě opravdu je vyzkoušená, za mě je to skvělá řasenka, opravdu nádherně drží, ty řasy jsou s ní tak jako hezky rozčesaný, přirozený, nečekejte nějaký výřek od španělský tanečnice, ale taky přirozený hezký řasy a opravdu vydrží, takže pokud rádi plavete v bazénu, rádi se třeba potápíte, nevadí vám, když na vás někdo stříkne vodu, tak rozhodně se koně na tuhle tu řasenku. A mě se výborně odličovala tímhle tím mým odličovačem oblíbeným od Balei, tím to šlo naprosto krásně a určitě i jiným nějakým dvoufázovým nebo jiným takovýmhle odličovadlem na vodě odolní řasenky to půjde moc dobře, takže určitě pokud máte rád vodu, ale chcete být furt namalovaný, tak tohle je ideální řasenka. Jako další tady mám Fix od Trendy Dab, je to teda Ultra Black Eyeliner Pen, tenhle ten fix na oči. Já musím říct, že po dlouhý době je to fixa, o který můžu říct, že 100% jako je skvělá. Krásně drží, nechytají se na ní ty stíny, takže uděláte krásnou černou linku, nemusíte nějak tisíckrát přejíždět. Je to extra černá prostě linka, která nádherně vydrží, s tím, že opravdu jsem teďka asi xkrát jsem spala s namalovanýma očima, sice odlíčená jako v obličeji, ale měla jsem namalovaný oči a měla jsem i tuhle tu linku, chtěla jsem to i vyzkoušet, jestli vydrží. A opravdu jediný co, tak trošku na konci ty zobáčky byly už jako světlý, takový dušediva, že byly trošku jako ta barva jako jetá, ale jinak ta linka vydržela prostě přes noc, celý den, takže za mě určitě parádní, takže Trendy Dab Ultra Black, mrkněte na ní. Jako další tady mám od Trendy Dab tenhle ten stick, tady tu tušku, tady tu rtěnku, Velvet Sense Lipstick Pen. Je to teďka jakoby z novější té kolekce, takováhle krásná barva, 0,30. Já mám tyhle ty sticky moc ráda, vidíte, že to je nádherná taková letní růžovo-červená barvička. Nádherně drží, ta barva je intenzivní, krásně matná, takže za mě rozhodně je to nádherná barva, mají tam zase velký výběr těch barev, takže určitě se mrkněte od úplně těch nude až po tyhle ty krásný zářivý a myslím si, že na léto jsou úplně ideální. Tak jako další tady mám drogerkový tyhle ty matné rtěnky, je to od značky Rosmaňácký. Je to taková ta značka RLD Young, Rival de Loop by to měla být značka. Já jsem po tady těch matných rtěnkách nebo jakoby tekutých matných rtěnkách koukala dlouho. Cena té rtěnky je 49 korun, takže jako 49,90, 50 korun. A musím říct, že mají krásné odstíny. Určitě na ně mrkněte a vůbec nejsou špatný, já vám hned ukážu tu pigmentaci. Tak, tady mám obě ty barvičky, jak můžete vidět, proto jsou krásné intenzivní barvy, které parádně zmatnějí. Musím říct, že vydrží poměrně dlouho na tu cenu, ale zase není to taková ta 16 hodinovka, se kterou byste jako vydrželi opravdu těch 16 hodin. Podle mě takových klasických 7, maximálně 8 to jako dá, což si myslím, že tu cenu není úplně špatný, takže pokud chcete investovat něco málo do těch tekutných matných rtěnek a zase nechcete si kupovat nějakou za 200, 300 nebo víc, tak si myslím, že to vůbec není špatný jako kup těch rtěnek, seženete je teda v rozmenu. Jediný, co já bych vám řekla odstíny, a teď to tady hledám, ale nemají tady nějaký extra čísla. Jediný, teda tady ta je 0,5 je napsaná a tohle 0,6, takže určitě na ně mrkněte, vůbec nejsou špatný. Tak, jako další věc, tady mám zase rtěnky, ale klasický, ale jsou taky matný. Jsou to tyhle ty stříbrný krásky, které já jsem si převezla z Německa. Je to teda značka P2, která u nás bohužel není. V Německu ji v DM-ku klasicky sežené, to je teda Full Matte Lipstick. Takovýhle pěkný rtěnky stříbrný, kdybyste někdo měl možnost třeba v Drážďanech se mrknout do DM-ka. A tyhle ty rtěnky stojí asi 2,25 eur, což je úplně skvělá cena. A jsou naprosto výborný, jsou matný, krásně držej. Já mám dneska tenhle ten jeden odstín i na rtech a já je teďka nosím hrozně ráda. Takže pokud budete mít možnost do Německa podívat, určitě se mrkněte do DM-ka na tady ty P2. Já bych řekla, že to je něco jakoby značka Essence, akorát možná o něco lepší, mají takový jako elegantnější výběr, že to není jako pro mladší holky, ale i jako pro ženský, prostě kosmetika. Určitě na to mrkněte, jsou skvělý.
Já jsem vám je i nasvočovala, abyste viděli ty barvičky. Vidíte, že jsou opravdu nádherný. Od takový nude barviček, až jsem si vzala tu fialovou, růžovou a hnědou. Já mám teda ty barvy moc ráda, prostě cítí rtěnek, takže jsem po nich šmátla. Určitě vám napíšu dolů do infoboxu ty čísla a názvy, abyste již tak věděli, pokud byste si pro ně jeli. Tak a jako poslední věc, a tady mám něco, co teda ještě nepoužívám, protože se k tomu pomalu dostanu, ale jsem z toho maximálně nadšená. Co se týče odlečovacích tamponků, teďka se řeší furt jako to životní prostředí a že ty tamponky se strašně spotřebovávají a podobně. A že to jde samozřejmě i jinak. A já jsem u nějakého jednoho z videí minulých říkala, že bych ráda vyzkoušela jakoby tu jinou cestu, nějaký ty látkový tamponky, ale že prostě zatím asi na to nepřišla ta vhodná doba. No a na Facebooku se mi ozvala Míša, která mi vlastně psala, že si sama tyhle ty tamponky šije a že jí to jako baví a že by moc ráda mi nějaký poslala, což je úplně zase jako úžasný, že vám někdo něco chce takhle jako vytvořit a poslat. A Míša opravdu nelenila, poslala mi balíček, no balík, kde prostě byly tyhle ty nejrůznější tamponky a já vám je samozřejmě musím ukázat, protože jsou naprosto skvělý. Míša je takový borec, že dokonce vytvořila tenhle ten sáček nebo pytlík, který je jako do pračky, do kterého vlastně můžete ty ušitý tamponky dát, aby se vám nezničily. Jako další věc jsem dostala od ní takovejhle obří dopis, kde mi pečlivě popisuje všecko, jak se má prát, nakolik, jak ona to skladuje, jak to udržuje ty tamponky, aby byly prostě čistý a podobně, což mi přijde naprosto úžasný. A udělala mi dokonce 3 typy těch tamponků. Udělala mi takový tyhle ty velký, já je mám ještě zavázaný, a velký, který by měl být vlastně na obličej, a pak tady mám tyhle ty různý, menší, vidíte, že jsou naprosto nádherně udělaný, který by měly být vlastně na oči a na dočištění a podobně. Ona mi psala, že u těch bílých vždycky zjistí, jestli už má teda čistý ten obličej a podobně, a tady ty by měly být na oči. No je to naprosto úžasný. Já se teda přiznám, že je ještě nepoužívám, protože my tady máme právě ještě jako ty tamponky. Takže já jsem se teďka rozhodla, že prostě dopotřebuju všechny ty tamponky, které mám doma, a aby mě to nelákalo, tak právě budu mít tady tyhle ty látkový nový od Míši a prostě budu je muset konečně využít, vyzkoušet. A třeba mě to chytne, třeba to bude právě ta cesta úplně jako super, že člověk vyzkouší něco takového, protože říkám, nikdy jsem neměla možnost to vyzkoušet, moc ráda jako bych to vyzkoušela, zajímá mě to a klidně, až budu tohleto používat, tak bych mohla natočit i nějaký video právě o používání tady toho, protože Míša mi dala naprosto skvělý instrukce, co s tím, jak to skladovat, jak to prát, aby to vydrželo, takže úplně super, jsem na to hrozně zvědavá, takže uvidíme. A abych ještě nezapomněla, tak Míša mi k tomu ještě poslala nějaký takovýhle mlíko odličovací, tak na to jsem taky moc zvědavá. Je to tady všema možnýma jazykama, je to prostě nějaký odličovadlo Milk Protein 3 v 1 emulze na čištění prostě pleti a podobně, takže za to taky moc děkuju. Míška mi udělala velkou radost, bylo tam i pár jako jiných drobností, ale tohle je věc, kterou jsem hrozně ocenila a hlavně teda musím říct, že je neskutečně šikovná, protože něco takového ušít, to je jakoby nad mý síly a obdivu každýho, kdo něco takového umí. Jinak pokud budete chtít, tak třeba do komentářů můžete napsat dotaz, že byste chtěli na Míšu třeba kontakt, já myslím, že byste s tím jako souhlasila a že byste ji mohli kontaktovat na Facebooku a mohli byste se třeba s ní domluvit, jestli vám taky něco takového naučila, a myslím si, že by to bylo úplně super, protože jak říkám, Míša je šikovná a ty látky jsou naprosto skvělý, jemňonký, je to nádherně kvalitně šitý, takže rozhodně si myslím, že to je člověk, který tomu rozumí a ví co s tím. Tak, to by jsme měli všechno, mě je strašný vedro, musím teda říct. Furt se tady přepudrovávám vždycky v těch mezistřizích, ale máme to za sebou, já jsem to tentokrát tady měla opravdu hodně a to jsem měla pocit, že jako jsem nějak extrémně kosmetiku nepoužívala, protože opravdu teďka třeba v těch vedrech jsem se nepatlala vůbec ničím, jsem si maximálně udělala tu řasenku voděodolnou nebo něco a byla jsem prostě u babičky u bazénu a podobně, takže jsem se fakt divila, když jsem pak vyndala vlastně ty věci, který jsem chtěla vám v tom videu ukázat. Určitě mi do komentářů napište, co třeba vy jste strašně rádi během července používali, co byla taková vaše věc během léta, bez který jste se ani nehnuli. A já si myslím, že určitě něco najdete a budu moc ráda, když mi to napíšete.
Tak, to bude všechno, já budu moc ráda, pokud mi dáte like nebo odběr, pokud mě ještě neodebíráte, a my se brzo uvidíme u dalších videí, užívejte prázdniny a já vlastně zítra odjíždím do lázní, takže určitě se můžete těšit pak na nějaký vlog z relaxu, který jedeme s babičkou. Mějte se krásně, užívejte prázdniny, sluníčko, grilovačky a všechny tyhle ty pěkné věci, které k létu patří. Ahoj!